22. městského hlasu. Součástí dnešního plesu bylo vyhlášení ankety o nejlepšího sportovce a týmu. Jak město Vyškov hodlá podporovat sport v následujícím období? Tak město Vyškov, tak jak už v letech předchozích, podporuje sporty svým dotačním a grantovou politikou. V tomto roce, v roce 2012, chystáme jen do sportu, do sportovní kapitoly zařadit přes 5 milionů korun, které si rozdělí naše sportovní kluby. A musím podotknout, že jsme velice pyšní na to, jaké sportovní kluby tady máme a jaké sportovce jsme mohli oceňovat. No, já bych navázal na to, co kolega řekl, ten řekl ty absolutní čísla. A já, protože jsem na radnici přece jenom už nějaký ten pátek, tak můžu hodnotit ten vývoj. A ten vývoj zcela jasně směřuje k tomu, že v době, kdy já jsem vlastně nastupoval na radnici, což bylo asi před 8 lety, tak do oblasti sportu šly vlastně dotace ve výši několika set tisíc. A dneska se pohybujeme v několika milionech korun. To znamená, že radnici skutečně záleží na tom, aby tato oblast, to znamená oblast sportu, prevence kriminality, která s tím úzce souvisí, třeba i oblast sociální nebo kultury, tak byla podporovaná a našla si prostě pevné místo tady ve městě. A nebyla zcela závislá na tom, má to také svoje pravidla, a nebyla zcela závislá na tom, jestli někomu se líbí ta činnost nebo ta činnost. To znamená, oni se přihlásí organizace do grantového nebo dotačního řízení. Máme ustanovené komise odborné, které se k tomuto vyjádří a samozřejmě na základě potom rozhodnutí rady a zastupitelstva jsou tyto organizace a ta jejich činnost podpořena. A já jsem velmi rád za to, že to má takový ten progresivní vývoj. Já bych snad doplnil jenom to, že my jsme samozřejmě jako město oceňovali sportovce. Veškeré sportovní výkony, oceňovali jsme i trenérskou činnost a já bych sem chtěl vyjádřit úctu a to, že se hluboce skláníme na radnici před lidmi, kteří se o naši mládež starají, kteří vychovávají, ať už jsou to rodiče, ať už jsou to trenéři a všichni tyto, kteří se věnují těmto dětem a v podstatě vytváří jejich volnočasové aktivity, ať už je to ve sportu, ať už je to v kultuře, ať už je to ve školství, ať už je to v čemkoliv, a prostě, že naši mládež vychovávají byť ve svém volném čase a byť zadarmo. Za to bych jim chtěl velice poděkovat. Děkuji za rozhovor. Dobrý večer, pane děkane. Vy jste takový zvláštní pan děkan, protože se snažíte zapojovat jak do kultury, tak do oblasti sportu. Mohl byste nám sdělit, co vás tady k tomu vede, že se takhle zapojujete do kulturního dění? Tak za prvé mám lidi rád. To je moje poslání, abych, když mám plakat s plačícími, tak se raduji s radujícím, jako dneska na tomto plese města Vyškova. A proto jsem tady. A reprezentuji tady lidi, kteří skutečně cítí s druhým člověkem a když je někdo v tísni, tak mu člověk pomůže slovem nebo i finančně, když opravdu skutečně potřebuje někdo pomoci. A potom se taky radují s těmi, kteří se radují, protože taky je uděl člověka. Tak proto jsem tady poprvé a jsem rád, že můžu tady s představiteli města prožít krásné chvíle a za to děkuji. A zeptám se, kdyby třeba někdo měl potřebu, že vy působíte takovým klidným dojmem, nebo respektive uklidňujícím, tak kdyby se na vás chtěli lidé obrátit, tak kde vás najdou? Tak mě můžou najít na horském kole třeba, ve sportovním oblečení, nebo v mysliveckém, protože jsem člověk, který rád má zelenou barvu a přírodu, nebo ve společenském oblečení jako dneska, a nebo také na faře, nebo po každé bohoslužbě, která je tady v děkanském kostele ve Vyškově. Jsem otevřený dialogu, tak rád každého přivítám a pohostím kávou nebo čajem. A ještě poslední otázka. Co říkají starší paní nebo babičky, když vás potkají na horském kole v elastických kalhotách? No tak je to neobvyklé, ale tak to patří. Když pracuji, tak jsem v monterkách, za které se nestydím. Když jsem na horském kole, tak jsem sportovně a když jdu do kostela, tak jsem liturgicky. A když jdu do posteli, jdu v pyžami a když jdu na společenskou akci jako dneska, tak jdu oblečení, které mi vidíte na mě. Stručné, jasné, logické. Pro Vyškov.cz, Jana Šafránková.
Martina Štěpáková Trnková. A do toho zase.